Výstava Sovětská invaze neobsahuje jenom fotky ze samotné invaze 21. srpna, ale jsou zde i fotografie z podzimu z roku 68, kdy byla schválena ta smlouva o dočasném pobytu Národním shromážděním, potom vlastně demonstrace lidí při 50. výročí založení republiky na Staromáku, stávky studentů okupační na podzim a potom v lednu Jan Palach. A poslední takový velký protest, kdy jsme vlastně oslavovali vítězství nad Sovětským svazem v hokeji. 28. března byl plný Václavák, schořel Aeroflot. No a nastoupil potom duben a byl konec. Takže to je vlastně koncepce té výstavy. Je tu celkem 190 fotografií od více než 40 autorů. Většinou jsou to profíci, ale samozřejmě je tady i pár takových amatérů, nicméně hlavní jsou ty všichni takový známí fotografové. Kdo byl samozřejmě v Čechách a v Praze, tak všichni fotografovali. Je tady krásný soubor fotografií, nejenom tedy z té Prahy, ale i z Liberce, kde vlastně ty sovětské vojska dorazily nejdřív, jak šly z Polska, takže tam jsou ty fotografie velice takové dramatické, protože to, a tam ten den zemřelo i 9 lidí, bylo zabito. Ten Liberec, kromě Prahy, teda je také důležitý v té historii.